Takže ahoj, já vás vítám u mého druhého videa z naší série z Minecraftu. Jak určitě víte z minulého videa, tak to natáčím na mobilu. A v minulém díle jsme si tak nějak zabydleli, natěžili jsme si nějaký dřevo a já jsem za kamerou natěžil tady nějaký strom, jak můžete vidět. A taky jsem si tady dal do hrádky krávy. Už jsem tady jednu rozmnožil. Vidíte, mám XP. A v dnešním díle bych asi rád, no ještě jsem sbíral jídlo taky a rád bych asi si nějak začal stavět barák a tak bych si udělal branch mine. Jo, tak asi bychom si mohli teda vzít nějaký materiály. Jo. Já jsem si vůbec neplánoval, jak ten barák má vypadat, jo. Takže, ale, proč jsem dal, ale nějak tak asi vím, jak by to mělo být. Tak, už jsem se rozhodoval, kde ho postavit a asi bychom ho mohli postavit tady, anebo tady. No ale mně to přijde hezčí tady, takže jdeme. Tak. Bude to sice trochu daleko, ale to je jedno. Vidíte, máme tady takhle pláž. No. A potřebovalo by to nějak, no. Já to asi postavím někde. No. Tady bych řekl. Tady u toho stromu. Tak to nejdřív poklácíme, aby nepřekážel. Tak. To je zase ten tripod, nebo nějak, co mu říká. To já nesnáším. To je nejhorší. Příšerně dlouho trvá. Tak. Takže si tady natěžíme ten strom, aby nepřekážel. A tomu se nedošáhnu. Pro boha. Tak. Doufám, že už to půjde. A ještě jedno. Jo, dobrý. Tak. Všechno dřevo. To nám bude hodit to dřevo. Protože to se vždycky hodí. A já jsem si vypnul obtížnost, protože rozhodně nehodlám stavit takhle v noci, když budou monstra, to nejde. Takže tak. Ještě nějaký dřevo? Jo, tady. Tak. Jo, tady ještě. Nějaký? Tady ještě. Ach jo, to trvá dlouho. Tak. Jinak toto video natáčím ve stejný den jako to minulý video. Minulý video už je to. Se na ně můžete kouknout. A jablíčko, to si ještě vezmeme. Tak. Už to bude snad stěžený. Takže teda tady bychom si postavili ten barák. Ale já, protože ho chci taky postavit z cobblestone, tak asi bychom se měli trochu jít natěžit. Já myslím, že bychom mohli vidět třeba tu kovárnu. No. Protože tam tak nějak překáží. No. Takže to bychom mohli vytěžit. Mám nějaký krumpák? Jo. Tak. Já bych to asi chtěl udělat ten barák ze dřeva a takhle z kamení a na střechu bych použil to oak. Jo a to lávu ještě obestavit, jo. No, jo, kámen. Tak. Jo. Tak a doufám, že teda to bude mít dobrý hodnocení, protože se fakt snažím, aby to bylo co nejlepší.
A jelikož ještě nenatáčím moc dlouho, tak ještě nejsem ani úplně nejlepší, takže abyste ode mě nečekali nějaké úplně zázraky, jo, tak vám to takhle říkám. Byl bych rád, kdyby tam byl aspoň nějaký like, aspoň po nějaký chvíli, aspoň z toho zhlídnutí, to by bylo určitě bomba. A vidím, že se nám stmívá, a já protože nechci úplně pracovat za noci, tak se určitě vyspím. Tak. Ach jo. Kdybyste slyšeli tikání, tak to mi tikají hodiny, jo. To jsou hodiny. Jinak zatím jsem tady, jak jsem říkal, tu krávu jsem tady dal, tady brambory a jídlo jsem si malinko scháněl. Tak. To vyděžíme. Tak. A určitě bych v nějaký další době, pokud tady je enchanting, jo, to si pamatuju i z minulého dílu, že jsem tam nějak mluvil o enchantingu, tak určitě bychom mohli mít i enchantované věci nějaký. A jelikož to, že ho hraju na mobilu, kde ještě není end, doufám, že ho tam brzo přidají, tak bohužel musíme bez endu, no. Doufám, že tahle série bude mít úspěch. Chtěl bych natočit tak 60 dílů a víc. A to je tak asi všechno, co bych teďka řekl. Takže tak. Vypadá to, že máme už hodně dřeva. Ale tady to bude ještě chvíli trvat. Ach jo. Takže myslím, že kamení nějak tak bude a myslím, že ten barák bychom potom mohli dodělávat i v příštím díle. No, lák. Tak. Ježiš. Co takovou krumpáčem, pro boha. Jsem blázen. Ale budeme mít kabarety do zásoby. Tak. To jo. Tak. Ještě tady. Ještě strop. Jo, už to bude. Už to bude. Tak. Ach jo, jo. Tak se ještě chvíli potěžíme, no. Potěžíme, pro boha, co mám za názvy. Příšerný. Se mnou. Tak. No já si myslím, že prozatím to bude stačit, ty kamení. Ještě tady seberem. A já bych se asi pustil nějak do toho baráku. Tak přeplavujeme vodičku a už jsme tu. Pozor na vodu. Jo, že já jsem tam zapomněl dřevo. No jasný, no. Ach jo, to jsou ty triply, ne. No, jsem tady zapomněl dřevo. Ach jo. Tak. By tady snad nic být nemělo. Tady nic nevidím, takže... Dobrý, rozva. Tak. Takhle. A tady bych si teda postavil ten barák. Slepice. Slepice. Hej. Slepice jsou... Jo, dobrý. Tak. Ten barák bych si postavil z toho oak a teda z kamení. Takže rohy bych udělal vlastně takhle. No. Jak myslíte, že by to mohlo být velký? Já bych to udělal i nějak jako
Jo, tady. Já bych to udělal třeba takhle tady. No. No. Tady ne. Ale třeba tady. 1, 2, 3, 4. 4, 5. Je to 5, doufám. No, snad to. Tak, abych tady udělal vlastně okraje. Jo. Mělo by to být 5. Teďka tady, jestli někdo bude vchod, tak teďka bych to udělal asi. No, tady. Jo, ta voda tady je blbá. No. S tím se potom nějak budeme muset udělat. 3, 4, 4, 5, doufám, že to je 5. Na to. Teď takhle roh. Jo. Teď bych to udělal třeba sem. 2, 3, 4, 5. Kružky. Takhle. Takhle. Já si myslím, že to určitě v dnešním díle nestihneme. Protože, jak jsem v minulém díle říkal, tak budu natáčet 10-15 minut. Jo. Takhle. Takhle pocať bych to dal. No, možná. Třeba takhle, tady. 2, 3, 4. 4, 5. Tak. Růžky. No, to doufám stejně. Jo, asi jo. Teď třeba sem. Tady to by nemělo mít růžky. 3, 4, 5. To růžky mít. No. No, když tak to potom dodělám a teďka takhle. Tady. Ne, tady ne. Tady. 2, 3, 4, 5. Tak. Proč to pokládám? Proč? Tak. Já si myslím, že pro dnešní díl by to asi i mohlo stačit. Že v příštím díle se nějak uděláme ty zdi a střechu, když tak dodělám za kamerou, protože střecha to je nejhorší. No a já si myslím, že to teda pro dnešní díl je dobrý. Vidíte, už toho začalo i pršet. Takže myslím si, že už bychom to mohli ukončit a já se ještě doběhnu k baráčku. Myslím, že to je tak ideální čas, tady to, těch 13 minut. A tak teda za kamerou si asi možná postavím nějak, no samozřejmě takhle. A rozbiju tu kovárnu a příště teda si postavíme nějak ty zdi u baráku. Takže ahoj. Ne. Ach jo. Takže doufám, že to bude mít dobré ohodnocení a ahoj.